strana 56, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k obrázkům, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, vidím zde bankovky a mince. Vypočítejte, kolik mají spolužáci našetřeno. A Kuba má dvě dvouset koruny a tři 20 koruny. Takže zapíšeme zrovna příklad. Má dvě, dvakrát 200 koruny, takže dvě tyhle ty bankovky, dvakrát 200 a k tomu plus 3 krát 20 koruny, tyto mince, 3 krát 20. Vypočítáme. 2 krát 200, to je jako 2 krát 2 a 2 nuly k tomu, protože násobíme tady téma stovkama, 400 plus 3 krát 200, 3 2 je 6 a 0 k tomu 60. Tak, 400 plus 60 rovná se 460. Odpovídám, že Kuba má našetřeno 460 korun. Jdeme na B. Janča má 7 5 korun, 7 krát 5 plus 5krát 50 koruna, 5krát 50. Tak a teď už měďte zase vy. 7 krát 5 násobení má přednost rovná se 35 plus a nula k tomu. Kolik to je? 250. Tak to sečteme dohromady. Pozor desítky k desítkám jednotky. Takže rovná se. 285. Janča má našetřeno 285 korun. Ano, je to tak. Colenka má jednu 500 korun, jednou krát 500. A k tomu 2, 20 koruny, dvakrát 20. Ne, 20 koruny, jo, jo, přečetl jsem to dobře. 20 koruny a k tomu 8 pěti korun. Tak, jednou krát 500 to je jasné, 500, 2 20 to je 40. A k tomu ještě 8 krát 5 rovná se 40, takže to je 540 a 40 je 80. Lenka má našetřeno 580 korun. Mhm, dobře. A co Jirka, Dčko, takže už mě diktujte 18 10 korun, čili to zapíšu jak? 18 x 10 plus 3 100 koruny, 3 x 100 plus 6 20 korun, tak pozor. 18 x 10 násobené číslo. Pokud násobím 10, připíšu 0, 180, 3 x 100 je 300, to je 480, plus 6 x 20, 12, 0, 120. To by se mělo rovnat 600. Tak teď jsem zvědav. Je to tak. Výborně. Dobrý, vytvořte další úkoly, no tak to už není problém si vymyslet další děti a kolik měli kterých mincí nebo bankovek, no a už to jenom spočítejte.